Ahoj děti, stranu 27 nadepsanou C2 zakončíme čtvrtým cvičením. Tak, po nějakém čase by se my mohli slovní úlohu udělat společně. Tak i společně přečteme zadání úlohy. Přečti, graficky znázorní a úlohu vyřeš. Tak musím začít čtením, čtením zadání slovní úlohy. Pavla Novotná napsala osm vět. Pavla Janů napsala o šest vět více. Kolik vět napsala Pavla Janů? Tak máme tady otázku a pozor, ta otázka je na dvou řádcích. Tady začíná ještě tady pokračuje a končí otazníkem. Tak, graficky znázorně a vyřeš úlohu, vyřeš. Pavla Novotná, kde pak máme? Pavla Novotná je tady napsala 8 věd, zapíšu jenom osmičku a zrovna vyjádřím tady na té číselné ose nebo tom grafu. Novotná Osn, takže to bychom si mohli vzít nějakou barvičku. Tady je 10, 9 a to bude až sem. A využijeme pravítko pěkně, abychom viděli, kolik to bylo přečtených věd. Tak, fajn. A teďka Pavla Janů. Pavla Janů o 6 věd více. O 6. Více. Co to znamená o více? To znamená, že tady bylo stejně a to stejně, to je těch osm, ale o jednu, o dvě, o tři, o čtyři, o pět, o šest více, až semhle sem. Tak a kolik to je? No o více jsme šli doprava, budeme muset. Přičítat. takže 8 plus 6 a vy už víte, že se to rovná, ano správně, 14, 10, 11, 12, 13, 14, ano, tak to sem zapíšeme. Tak, což jsme to vypočítali, kolik vět napsala Pavla Janů. A ah, pozor, nápověda už tady není celá, je tady jenom začátek té odpovědi. Pavla Janů napsala 14 vět. Tak, jdeme na to. Pavla Janů, hele, jedno velké písmeno, druhé velké písmeno. Jméno a příjmení, takže. A ještě k tomu začátek věty. Pavla. Od druhé pomocné linky. A tady se teďka zhoupneme dole. Pav. La a janů, jo, velké písmeno, příjmení. Já ja nu dlouhé u, jo, je to na konci, takže s kroužkem. Napsala na psa. Vypočítali jsme, že 14 věd. Jejda, jak se píše slovo věd. Hele, když nevím, jak to napsat, musím to někde najít. Tady je to hezky napsané. Jo, je tam s háčkem, pozor na to. Vět V s háčkem, věd. A ten háček. A na konci věty tečku. Tak. Teď se podíváme na jejich řešení. 8 vět o 8 více, 8 plus 16 je 14, napsal 14 vět a mám to správně. Tak a dělali jsme to společně, tak já si myslím, že kdo jste jenom teďka poslouchal, tak se do toho můžete samostatně pustit.